chill, blew a double kill, just me bre, pedofil, čau, jestli tu je Crazy X, jsou tady s kámošem. Pozdrav. Nazdar. No a tohle je moje další video z Need for Speed Worldu, no. A jdeme tady. Na golfu, dobře, to mu se vydařilo. Nitro, mě ne. Já mám ty expy na něm, jako, abych měl delší rámečky. Jo. Perfect start, to je RPM. Co? No řekni, kam mi to jede. Ty mi to jede jak prdela, ty seš teprve tam. Pěkný. Nazdar! Jdeš do řití. Já takhle, jdeš do řití a ty nabůráš. Na ti prd platný teď. A to jsem měl do řití, no. Jak to, že jsi nenabral strom? Protože pochybuji, jestli by na mě spadl strom. A projel jsem čistě. Já jsem dneska jel ty SQ policajty s tou s Lampem, s Fernoxím, a víš ty co? Kdyby do mě nenabúrali před cílem dvě Rajna, tak bych to v pohodě stihl. To se vám nevydaří. Hej, další závod dáme ten diver, dáme C-čkové policajty, jo? Jo. Hej, to řítí, běž. Já, o kousíček. Auka. A další libová věc. Tentokrát 400 pružiny, ty vole. Jo, jaký štígro. Já mám 3 litra. Tak, odešel jsem. Teď dáme C-čkové policajty. Můžu tě pozvat? Kde jsou? Na mapě? Dej úplně nahoru, tam kde jsme se mi portili, jak tam je ten, je tam nějaké C Team Escape, Home Run. Okay. Tam kde my jsme, se portneš, tak tam to nejbližší, ten Team Escape. Už víš kde? Jo. Ten Home Run, zkus. Jo, vidím. No, tak pozvi. Mám velký mesto, ne, private. No, privát. Dík. Jsi tam? Jo, jsem tu. Ono totiž, kdybych já ho portul, tak mě to tady totiž buguje. Mě to tady buguje. No, to tady vypadá lépe. Vidíte tady. Pres... Teď bych ti mohl dát na frak. Ty jo, dneska... Dneska... Tři dobré, spíš čtyři dobré věci. Lepší než jednohvězdové. První jsou dvouhvězdové pružiny. Pak je tříhvězdový motor. Pak jsou čtyřhvězdový transmission. A teď čtyřhvězdové pružiny. What the fuck? Nevydržilo, neva. Já si tam potom dám ten na RPM. Do hajzlu. Ne! Tak my se budeme tlačit, jo? Já asi, jak dojedeme z policajtí, tak já to vystřihnu. A já si půjdu zasít ten... Need for Speed, ať tady nejsme... Budem si říkat, kde je Rhino a tak, jo? No a to poznáš, jak je Rhino detected, ne? Já nevím. Počkej na mě, se... Ale kdybych na tebe počkal, tak to nestihneme. Ale korveta. Čau brácho. Mám před sebou a jede ti dozad. Čau korveto. No ale teď to nebyla korveta, ale nemá. A to tady... Dobrý, neskodil jsem to. Ale, Rhino. Jo, pár policajtů jsem odstranil, díky tomu studiu. Teďka nemám juggernauty, takže to tady budu jenom ty obyčejné. A je vzal.
Hele, další Rhinob tady jede. A já jsem je odhodil. Kdybych měl více speedboostů, tak si dám prostě na ty, na prachy. Jako dvojnásobek peněz, že bych dostával. Bych si dal. Ale nemám dostatek, kdybych neutratil. Tyjo, kdybych je, hele, kdybych jsem si zase, vlastně, kdybych jsem si tam nedal tu kapotu, tak by mi celkem vypadal ten Skyline, by mi vypadal celkem blbě. Bacha, Rhino. Kurva, mě se to laglo teďka na 7 FPS. Dobrý, už to mám na 20. Dobrý. Bacha, nehřeby, jo? Jo. Já vím, kde jsou. Já už tyhle ty C-čkové už jdu už po 50. v životě. Já taky. V životě. Jsi říkal, že nevíš, kde jsou C-čkové, ne? Co? Jsi říkal, že nevíš, kde jsou C-čkové. E-čkové by mohly být. Aha, E-čkové jsou, ale já nemám E-čkové auto. Měl jsem, ale ne na tomhle tom účtu. Hej. Dobrý, to bylo jen tak. Víš, vlastně nebylo, ale to nemám. Jseš? Dobrý. Ty parádní zátaras. Já se těším na archivem tady proražené ty zátarasy. Ale za tenhle tento těžký... Furt na mě blokli! Nevá. Tak tě jednou chytli. Asi s nima Rhinoma pohrávám. Ignor. Tak to, teď se to nevydařilo. Rhino! Díky, Corvetto! I když chudáček. Moje Corvetto. Ale já jsem měl vlastně jinou, tak to nevá. Se mi líbí jedna věc tady na Wordu, že když čím dál vyšší level máš, tak čím dál větší počet jako na ty, na auta můžeš mít. Ono se to zvyšuje. Takže můžu mít celkem 7. Do hajdlu, tak tohle se nevystí. Kdyby jsem se aspoň trochu dotkl toho Rhina, to by bylo v pohodě. Já tady schodím na ně železo. Železo, no jak tebe! To? Ty vole, já mám půlku a nejednou jsem bastlej. Uhni! Díky. Pojďme, hop! Já už jedno přeskočil. Vydrž! Já už jsem je už několikrát přeskočil a tohle se nevydržilo, jel jsem malou rychlostí. Jo, ty civilní jsou vážně divný, tady jedou prostě kriminálníci a oni si jen tak v pohodě jedou. Že? Ty civilní. Tak prý jsem málem sundal hřeby. A pár policajtů, jestli mluvím. Tak Rhino. Dobrý, to jsem udělal dobře. Já mám lag, že nevidím půlku silnice. To je tam normálně, to je běžně. No já mám zase hřeby. Dobrý. Ne, nechytnete ani za hovno. Nevím, jak to mám normálně říct. Uhni, díky. Já to tady prorazím. Kvůli archiventu. A já nabral hřeby. Tak tady to ne. Ale pochopuji, jestli budu mít archivent za 100 000. Teď. Kde jsi byl? Já? No. Někde. Luka. Dvouhvězdový race cache. Nice, to se mi hodí.
UK. Jedem znova, ne? Jo. Ale počkej, jo, dobrý. Počkáme, jo? Já si to tady vystřihnu, protože ať si můžu zhlasit z Worda. Tak lidi, tohle je poslední závod v tomto videu, protože to nechci přehnat. Ať si to potom nespracovává. Za minulé video se omlouvám, myslím za to, co jsem natáčel s Fernoxem, protože tam totiž u konce on musel jít najíst, protože jeho mama prostě ho to neustále provokovala, otravovala. No, budu si mu... Ale, jak to donahrajem, tak si půjdu změnit... Ty vole! Dobrý? Tak to nabral? Jo, taky, ale... Hele, já si půjdu, zajdu do garáže, já si tam půjdu prostě změnit jako ty věci do té konzole, jak je například na ten na... No. Team Escape, policajti a tak dále. Já to neskodím. Dobrý. Mám Jaggera. Yeah. Ty lítaj. Já nemám Jaggera na auto, to mě sere. Do hajzlu. Mě zrovna skončil, když tady byl Rino. Dobrý? Jo. Hele, Corvetta. Přesně tuhle tu si koupím. Tu ZR1, ale ne Z6. Kolik stojí? 1 800 000. Bude stát. Zatím si nemůžeme... Počkej, já se když tak potom kouknu. Já už mám celou sebe. Ale první si koupíme toho Pontiaca, protože potom ho... Ty vole! To uvidíš potom na video, ty... On mi pá? Viděl jsi ty dva policajty, jak se tam točili? Jo. Ne, mě zrovna skončil Jagger. Hej! Já jak jsem vyletěl. Ale jedu no, dál. No, viděl jsem je. No, to se stalo. Já se potom kouknu, co tam je, ale... Čekám na toho Pontiaca, ať si ho můžu koupit. Kolik stojí? Pontiac, který ho budu mít. No. Ten bude stát 700 tisíc nebo 750 tisíc, si musím vzpomenout, protože já jsem ho minulý rok kupoval. A vím, že... Ty vole! Oh. Ej! Ne. To bylo. Dobrý. Ty vole, já jsem myslel, že mě bástnou. A nebásný, dobrý. Co se ti stalo? Ty jsi do mě nabural, já jsem myslel, že dopadu na kola, v pohodě jedu, ale já jsem se tam potom zasekl a pak sám. Já do tebe nenabural, já o tom neviděl, já viděl jenom, jak přede mnou letíš. No, já nevím, ale to nemá. Já tady jet, budu chtít prorazit. Tady. Já to prorazím, mám Jaggera. Ne, dobrý. Bych nechtěl tě chytnout. Já by totiž většinou v těch tečkových mě ani jednou nechytli. Ani jednou. Niky, to se mi hodil. No a já mám tady Rhino. Tady jak bude to Rhino, hele, sleduj. Jo, bacha Rhino. Další Rhino. Další. Ten spoiler je libovej, co mám. Ty uhni, Corvetto. Jsi měl kámoše. Ty jo, já řeknu na Corvetto, uhni, Corvetto, když to bylo moje nejoblíbenější auto, co jsem měl. Počkej, zastav si, já jdu Jaggera. Jako víš, na co myslím. Tady jak klidně můžeš prorazit. No, počkej, zpomal. Ne, já je objedu. Ale víš co? Na skokánek? No, na tom skokánku jsem myslím. Zapni Jaggera.
Ach jo, si mohl do mě nabourat, ale nema. Ty jsi mě nevšiml? Všimnul, právě jsem tě objel. No ty jsi mě objel, až když do mě nabouráš, bych letěl. No hejdu. Ale neva. A já mám potěch, pokola, dobrý. Zase ti píchli gumy? Aha. Ne vůbec. Nech ho. Tak to ti teďka nes... Ale díky, to se hodí. Doplynu s ním. Hej, ani ti, jednou ti nechytli. Že jo. To je zatím dobrý. Ty vole, ty vole. Stíhám, já to stíhám. Já kanálem nejedu. Já jedu horejškem. Ty jeď kanálem. Teďka na ně... Hele, Michelin. Už jsme použili novou pneumatiku od Michelinu? Ne? Nyní můžete. Tě básly. Tě básnou? No. Ne do prdele. Hlavně to vydrž, jo? Odpočítávej. Ještě nemůžu, počítá se. Už? 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, jedem, dajzlu, Oho! Jsi sice první, ale to mě neštve. Tak uka, co dostanu na finále? 6000 a... Dvouhvězdový motor! Nice! Takže lidi, pokud se vám video líbilo, zanechte like, můžete napsat nějaký koment pozitivní a pokud ještě nemáte odběr, tak prosím dejte odběr. A nyní... Čau prostě.